Schválně, jestli tušíte, kde se teďka nacházíme. Jsme totiž dneska v aréně. Každopádně vítejte u dalšího videa. Dneska je to druhá část z Diverzity 2. Jsem tu jako vždy. Opět s Lalanou. Čus. A zahrajem si dneska teda, jak už jsem jednou říkal, arénu. A je to teda na verzi 1.8, takže tady nejsou všechny mobové, co jsou normálně v Minecraftu 1.12, ale i tak to nevadí. Je to pořád super a předem se omlouvám za klikání, protože tohle to bude klikačka, bude to zabíjačka všech mobů. Pravidla za chvilku vysvětlíme, ale teď už se jdem vrhnout na to. Věřím, že hodně z vás tady ty pravidla zná, ale pro ty, co to neznají nebo už to zapomněli, tak to ještě jednou připomeneme. Tady to, tady ten koutek, tady ten tunel, to je náš takový domeček a když budeme potřebovat, tak se do něho takhle můžeme zavřít, když budeme utíkat před nějakýma mobama. Za těma dle ostatníma mřížema tam budou mobové, až se tam spavnem a pak je budeme se všechny zabíjet a tady těma páčkama, co je u nás, se budeme postupně vypouštět. Za každého moba, který ho zabijem, se tady u tohohle bíknu spavne jeden diamant a za ty diamanty si pak můžeme kupovat různé věci. A když zabijeme dostatečný počet mobů, tak tam můžeme dát na jedno místo diamantový blok a tím v podstatě vyřadíme to spawnování mobů, prostě jako by zničíme jejich spawner. Takže já myslím si, že jsem to vysvětlil dostatečně, pokud jste to nepochopili, tak to pochopíte během hry. Tady dáme teďka obtížnost normal, tím se jakoby spawnou ty mobové do těch klecí, tady to můžete už vidět, že se tady spawnly, blaze můžeme vidět. Zombíky a už máme zombíky tady otevřený, takže Lalana je tady zabíjí rukou. Takže čau Lalano, hraj si a já se tady odcházím. Protože ještě nemám žádný meče, tak Lalana je tady bude lákat. Jo, oni teďka jdou na ní a já tady budu hezky strkat do lávy. Čau zombíku, čau zombíku, čau zombíku, čau. Au! Dobrý. Tak čau. Že, já se vám spadnu do lávy, ne? Au, au. A když umřete, tak se vám věci, které jste měli, se vám nechají, kromě diamantů, ty vám zmizej. Zombíkům se z nějakého důvodu nechce spawnovat, takže Lalano, co teda spustíme? Skeletony určitě ne, protože ty jsme už jednou zkoušeli spustit, když jsme nenatáčeli a vůbec to nefungovalo. Tak jo, dobře, spidery, těch si se bojím, ale OK, kde se to otevřelo? Tady se otevřela nějaká klec a tady se budou spiderové. A už je slyším, ale nevidím. A ty jsou nahoře, oni jsou přilepení. Kde jsou přilepený, já je nevidím. Tady jsou. Babouku, nech mě. Lalo, musíš je nalákat na sebe. Tak zdrhni. Dobrý, pojď. Tak, musíme dostrkat do té lávy. Dobrý, jeden uhořel, pěkný. Pěkný, pěkný, spadnul se tam diamant. Pěkně. Pak ten i ten beacon můžeme vylepšit, aby nám padalo víc diamantů. Dobrý, strkám, strkám, dobrý. Tak jo, pojď na mě, babaučku, pojď. Musíš je bouchnout, dítě den a v dnu jsou hodně. To mě nedošlo. Tak jo, čus, pojď si za mnou, lbečku, Tak jo, tady teďka vylazu. Umím. Čus, kámo, jak se máš? Hele, na kolik stojí meč? Myslím si, že už bychom na něj mohli mít 8 diamantů máme, ne? Pokud si neumřela. Jakože možná jo. Tak jo, jdeme vám ukázat shop teďka, očkat, zavři to. Zavřeme to teďka, aby na nás nemohli jít. A ukážeme vám shop. Kolik máme diamantů, Lalano? Tak já ti dám potřebný, mělo by to stačit, že jeden diamant stojí styk, ale ještě 2 diamanty, tak 2 diamanty. OK, jdeme do shopu, dobrý. OK, tady máme teda villagera, u kterého si můžeme koupit potřebné věci na to, aby jsme se tady vycraftili, tady v tom crafting tableu, třeba meč, takže já jdu na to. Koupíme si stick a víc zatím nebudeme potřebovat, protože si vycraftíme diamantový meč. Tak. A už nebudeme muset strkat do lávy, ale budeme moc. Elino? Lalano? Co jsi to otevřela? Jsi otevřela skeletony? Víš, že jsme ještě nezabili dostatečný počet ani těch pavouků, který se z nějakého důvodu taky nespawnujou. Je to nějaký špatný. Tak já jdu na ně. Je tady kosit, zabíjet a nevadí, když umřu, tak stejně se spawnu s tím mečem. Jo. Hej. Jo. Tak já už mám 12 kilů, pěkný. 13, hezky to tady lítá. Tak jo. Pěkný, pěkný. Spawnujou se ti diamanty, Lalano? Jo. Kolik jich už máme?
7. 7, pěkný. A pokaždý, když jakoby vyhubíme jedny ty moby, tak se spavne gás, to jsem zapomněl říct, a ten po nás pak bude střílet firebally. Vlastně to, co vždycky dělá, že jo. Ale to není moc těžký se tomu ubránit. Jo, skeletoni, tady vidíš to? Teďka jsem zabil dostatečný počet skeletonů a když dáme do tohohle diamantový blok, tak se přestanou spawnovat. Což je přesně to, co my chceme, protože to je cíl tady v té aréně, vyhubit všechny tady ty hnusný moby. Čozvičky, hehe. Au, hajzle. Dobrý, víte, už tady takový písek. Oranžový to znamená, že jsme to vyhubili. A gás se spawne, přesně tak. Tak já jdu pro diamanty. Ty si hrají s gástem zatím. Dobrý, kolik máme diamantů? 12. Až budeme mít na dva chestplatey. Až budeme mít na dva chestplatey, tak si koupíme chestplatey. Jak si chestplate? Diamantový. Kolik potřebujeme na dva chestplatey? 8 a 8 je 16, takže potřebujeme ještě trošku něco. Co otevřeme teďka? Zatím nic, počkej. Dáme si vičky. Co ty na to? Ne, vičky jsou. Vičky jsou těžké, tak si dáme silver fešky, ty jsou lehký. Dáme silver fešky, ty jsou sice malý, takový malý hajzlíci, ale nejsou zase tak těžký. Takže jdem do nich. 100 lagů je strašně. Au. Ale Lalano, ty hituješ mě? Nehituju tebe. Jo, máme z těch spoustu diamantů. Pěkný. To je tady zabijím, jo. Takhle zabije. Já sbírám diamanty, ty zabijej, pěkný. Dáme do česty. A já vykraftím každému chestplate. Dobrý. Mám dva chestplate, jeden si nasadím, druhý ti dám. Nepak si zabíjíš silverfishky. Je to moc easy, takže trošku přitvrdíme. Otevřeme třeba pigmeny, ty taky nejsou těžký. Ne, pigmeny dáme. Jedu na ně pigmeny, kde pak máme pigmeny? Tady. Tak jo. Pigmeny jsou otevřený. Čus, hoši. Tak jo, pohrám, musíme si na ně dát tady pozor na hajzlíky. A pak přece můžeme ještě vylepšit ten beacon, takže pak nám to bude možná spomínat víc diamantů. Dobrý, pigmeni nejsou zase tak těžký, pokud si dáte pozor. Zombíci se zase začali spawnovat. Nechápu, proč se předtím nespawnovali. Ale nevadí, dobrý. Čau hoši, tak budu zabíjet i vás. Ale pigmenů by se měl bát víc, protože jsou nějaký naspeedovaný. No, takový byli vždycky. Jsem jistý. Dobrý, a měli bychom mít díky tomu hodně diamantů. Ok, zombíci. Já se tady pokosím. Pigmeny už můžeme to odříznout od spawnování. Zombíky taky můžeme tady vypnout už. Potřebujeme dva diamond bloky, Lalano. Vycraftit dva diamond bloky. Ale jsem zavřený, jo? Nebo když já umřu, tak to nevadí, protože stejně o sebe nic nemám. Já se vůbec neregeneruju, to je špatný. Pigmeni, silverfishky a zombíci. Ale zombík... Au. Asi brzo umřu, už tady dlouho nevydržím. Tak pohled, máš to otevřený. Haj, zle. Necháš Lalanu bejt. Ty po mě nejdou. Dobrý. Au. Dobrý, pěkný, všichni umřeli. Au. Pojď na pomoc, Lalano. Dobrý. Tak umřeli. Stojí dva gásti, OK? Tři gásti. Au, tak tohle je fakt masakr. Tak pojďte do mě, někdo. Já už se nemůžu dočkat. Tak pojď, haj, zle. Dobrý. Jeden, po jednom je zase dobrý. A je tam zbývá tam poslední. Takhle zabav, já jdu pro diamondy. Potom si můžeme i koupit luky, aby jsme je zabíjeli. Jenomže na teďka bohužel ještě nemáme. Kašlem na gásta. Ať si tady střílí, prostě potom ho jednou zabijem. OK, máme 32 diamantů, to je pěkný. Mohli jsme si koupit celý diamantový zbroj, co ty na to? Dobrý, konečně dole, pěkný, gás, umřel. Já mám dokonce 12 levelů, Eli. Myslím si, že za každého gásta dostaneš 3 levely, si myslím. Otevírám creepery, ty jsou jednoduchý. Co? Co mě tady vlevo? No. Myš co, ale já... je pořeším, neboj. Dobře, já budu sbírat. Tak na 3 rány dám jednoho creepera, to je pěkný. Dobrý, stihl jsem to na poslední chvíli. Je hodně nebezpečný. Umři. Dobrý. Utratím pár diamantů, ale. Kolik?
Asi 30. Honzo, za blbosti neutrácej, vykrať ti 3 ty diamond bloky. Vykrať tím 3 diamond bloky a dám ten beacon. Já koupím beacon a ty tam máš jeden diamond blok na to, abys to mohla vypnout. Se. Moc rád. Tak konečně jsem dělal s beaconem. Okej, okay. Už to je hezky svítí. Nevím k čemu to je, co nám to dává. Pěkný halus. Otevřela se mě? Okej, okay, já ti jdu pomoct. Ty spajtři jsou docela těžký. Nemám moc rád teda, aspoň. A jste. Ježmarja, ne. Poison a ještě do toho gás. To říkám. Tak jo, umřete. Poison je v pohodě. Je pro mě. Ty rychlí hajzlíci to jsou, no. Au. Poison není v pohodě, poison není v pohodě. Pozor, tady jsou i ty normální, ale mega. Jak se tady vzpomněli, asi šli pomoct těm malým. Spajdři, jdem do nich. Hajzlíci. Umři v lávě, zhyň, bídná příšero. Okay, spider můžem to disablenout. Ok, máme 45 diamantů, já ti vycraftím zbytek zbroje. A uvidíme, kolik nám zbyt. Mě vycraftí luk a kalhoty, já prosím, myslím, že... Ok. Já si vycraftím armor a ty si tobě vycraftím luk a kalhoty, ok. Jdu zpátky, mám 2 diamant bloky pro tebe luk, ale nevystačilo to na ty kalhoty, ale. Nevadí, tak mi dej ty 2 diamanty. Já teď jdu 2 diamond bloky, ok, na. A já vlastně si můžu ještě něco enchantnout, takže tam půjdu asi to, enchantnout si věci. Vlastně ne, já potřebuji na to lapis. Tak jo, co nám teda chybí, ty to jdeš teda to, disablenout. Ok. Je po spiderech, ty kejs. Ježišmarja, pozor, gas. Neboj, gasu se nebojím. Nebojím se duchů, ale nejsem malej, nevěřím na duchy. A jenom ty mě do nich strkáš přímo. Tak já pozor, tam jeden. Dobrý. Hajzlíko, gáste. Pojď znova. Půjme po něm. 21 levelů mám. Já jdu pro diamondy. Ok, já si jdu enchantnout věci. Pojď, enchantnem si oba věci. Pojď, kolik máš těch diamantů? 26. Tak si něco vycraftíš a enchantnem si to, pěkný. Ok, na meč jsem dokonce dostal sharpness, takže dává větší damage. Na boty jsem dostal feather falling, to je docela k ničemu. Protection na kalhotách. Projectile protection na 2 je dobrý. A projectile protection na helmě, to je proti střelám. Takže to se hodí proti skeletonům, který už jsme zabili, takže to je úplně k ničemu. Tak nevadí. Creeper. Ok. Jo. Teďka otevřeme, hele, udělal bych... Magma cuby. Magma cuby? Dobře, tak magma cuby. Jsou easy, ale... Jsou easy, takže k tomu přidáme ještě to... Ne, Honzo. Jo, jsou easy, tak si uděláme trochu challenge. Potom na konci si dáme Guardiany a Blaze a teďka dáme k tomu ještě Vičky. Vičky se spolu. Já jdu na Vičky, ty si poraď s magma cubama. Dobře. Žádné samé čí, takže se vás nebojím, Vičky. Haha. Myslíte si, že na mě máte, co? Ječky, já se vás nebojím vůbec. Tak si pojďte na mě. Myslíte si, že se vás bojím? Když umřu, mám nekonečno životů na rozdíl od vás. Au. Na blivý kill jsem jich docela dost. Jenom taková věc, co možná nevíte o těch magma cubech, je to, že když zabijete i toho malýho, tak se taky spavne diamant tady. Takže z magma cubů je prostě úplně nejvíc diamantů, což je úplně super, takže Lalana tady dělá úplně velký zásoby diamantů. A já mezi tím tady budu kosit ty vičky. A schválně uvidíte, kolik máme diamantů. Já jdu pro ty diamant bloky. Tak máme diamantů ve středu, jo? Uvidíte, kolik nám dali ty magma cubové, jo? 2 staky. Máme, pánové, 2 staky. Takže v podstatě si můžeme koupit úplně všechno, což taky asi uděláme. Já to dám do čestky. A teďka, hej vičko, co pak tady děláš? Tady nemáš být. Vykrátím z toho ty 2 diamond bloky, jo? Ok, vykrátil jsem 5 diamond bloků. Mohlo stačit, ne? A možná si taky koupím šípy a luk. Já mě taky koup šípy a boty. Ok, já tam jdu, neboj, jdu ti na záchranu. A vstarej ty bičky. Neboj. Jdu vás zachránit. Spadem bičky. Lala, no. No.
Já možná jsem něco pokazil. Ano, pokazil si to, že jsem tě předhodil. Ne, že jsem, já jsem omylem dal 5 diamond bloků do toho trichtýře a na to všechno sežralo. Nevadí, že ne. No to ještě další stack. Tak dělej, Honzo! Co je? Ty to, že... Mám 340 kilů. OK, už to sem dám, no. Hop. No, už umřeli. Pěkný. OK, tady máš... Jak? Oni se nejdřív umřeli, ty velký, pak z toho... No, teď jo. Počkej, já ti dám ty šípy. Lalono, lalono. Šípy. Oh, 400, ne, 3. 300 kilů. 2 staky a 4. No, vidíš, to nepotřebuji. Hajsle. OK, Ellie, Lalano, pojď sem už, jinak ti ty šipy nedám nikdy. Teďka bude finální souboj. Abychom udělali trochu challenge, tak tam dáme Blaze i Guardiany najednou a uvidíme, jak to půjde. Vím, že asi 1000krát zhebneme, ale uvidíme schválně. Kdo zhebne méněkrát, tak je lepší bojovník, Lalano. OK, to znělo dost divně možná, co? Oh, power 2 na luku, to bude. Power punch, unbreaking, pěkný luk, to se mi líbí. To se mi velice líbí. Já si dám ještě nějaký lepší chestplate třeba. To si mi lepší chestplate. Máme v podstatě teďka tohle poslední kolo, takže můžeme si dělat zdiamondovat, co chceme. A zkusíme to, co mi to dá. Je to asi úplně jedno. OK, já teďka vycraftím pár diamond bloků a vylepšíme si ten beacon na max, i když je to úplně k ničemu. Já mám na všem projectile protection. Protože nic jiný... Ok, koupil jsem další 3 beacony, nevím k čemu to je, ale... OK. Mám šípy, mám luk, mám všechno. Takže já myslím si, že je čas jít do boje. Hlavně si musíme se držet zpátky. A luka má je střílet. Protože když budeme moc jolo, tak chcípnem. Což stejně budem, ale to je jedno. Lalano, seš ready na ultimátní fight? Ano. Ano? Takže mačkáme 2 páčky. A jdeme na to. Vlastně ještě tady to. Jo, tak 3. páčku. Tak já jdu třeba do Guardianu. Já jdu do Blazy. Ještě šipy z nějakého důvodu nefungujou. Trošku buguje. Au. Trošku pálí. Dobrý, já je nějak hituju, ale z nějakého důvodu se ty šipy bugujou. Pomoc. Jdu tady jolo, prostě já říkal, že nepůjdu jolo, a stejně půjdu. Tak jo, tady nejvíc vás musím zabít, tady nemůžete nikam utíct. Tak divně vždycky skáčou, že to prostě nejde. Mě ten luk se z nějakého důvodu buguje, takže prostě nemůžu střílet. Au, a Blazové, au. Au. Páčka. Co je? Chvíle, odpočíváme po půlku sedíček. Tady prostě nemám žádný jídlo, abych se regeneroval, štve. Myslíš si, že se tě bojím, Blazáku, co? Hajzlíku, jeden. Nemáš jolo, já nestřílím tady. Já budu tady jolo zabiják a ty budeš střílet, jo? Wow, jak se máš? Haha, ty na mě nemůžete, haha. Honzo, jdi se schovat, já na ně jdu. OK, pozorujem Lalanu. Čus. Takže to Ježiši, to je těžký, ha. Já nechci ani jednou umřít, tak bych byl víc jolo, ale nechci umřít. 12 seconds later. Pošle taky nemůžeme odpalovat ty firebally jejich, je škoda. Ow. Nechceš? Potom. Tak jo, umři. Oni zapálili toho Guardiana, au. Pojď, dobrý. Já nechci ani jednou umřít, dal jsem si challenge, že tohle dám bez smrti, takže... To dám bez smrti. Řekni mi, až budeš chtít otevřít, Lalano, já ti otevřu. Teď! OK, dobrý. Víte co, kašlu na tu challenge, regeneroval bych se tady 1000 let, takže prostě jdem jolo, když zhebnu, tak zhebnu, no. Tolik, co se stane, no. Jo, Blazové. Blazové, dobře, jdu problém. Jdi. On se spomnul přímo ve mně. Jeden Guardian tu je! Blaze už můžeme zničit, jenomže Guardian ještě ne, takže musím tady pár nakillovat. Dobrý, umři. Dobrý, to tam proběhneš, ale... Tak, umři. Tak vás ještě musím zabít. No dobrý, Guardiani taky můžou být.
Garinan taky můžeme zabít už. No jo. Dobrý, dala jsi to? Ajka, Garinani jsou v čoudu. Blazové jsou taky v čoudu. A Gast je taky v čoudu. A tady si můžeme vzít tu žlutou vlnu. Lalano, nechám to na tobě, vem tu žlutou vlnu. A tím pádem jsme dokázali porazit tady tu arénu. Pěkný. A nejde tý šestky. A opět nám to tady hezky spadne ze stropu. Dokrát tady budu já, tady budu stát, já, tady budu stát, já, tady budu stát, já, tady budu stát, já. Ne! Koukni, takhle se to mělo dělat, víš? Každopádně dokázali jsme to dát, máme žlutou vlnu. Tohle bude asi konec dnešní epizody. Já doufám, že se vám dnešní díl Diverzity 2 líbila. Tohle ta arena mě baví asi ze všeho úplně nejvíc, takže mě to rozhodně bavilo, doufám, že teda i vás. Pokud ano, můžete dát dole like nebo odběr a uvidíme se zase někdy příště. Takže zatím čus a Lalano, taky pozdrav. Čus. Čau.